Nazdar, lidičkové všichni. Tak, o čem si budeme dneska povídat? Musíme se zase ještě vracet k tomu našemu požáru. Takže, protože o tom už všichni asi víte, proběhla ta zpráva, jak ten spolek vrátil 50 tisíc, které darovalo SPD, protože ta jejich šéfová toho spolku rozhodla, tak to bylo v tisku, že rozhodla, že prý to využili Okamura si na tom honí politické triko. Tak to hrdě vrátili. Takže, tak si to proberme trošičku podrobněji. Poprvé, tento spolek figuroval jako prostředník, který vybíral dary pro ty hasiče. Kdo tam dal peníze, tak nedával peníze pro ten spolek, ale dával skrze ten spolek peníze těm hasičům, aby bylo jasno. Takže už toto je trošku divné, protože to je, já nevím, jako kdybych já někomu chci darovat něco, tak to zabalím do balíku, odnesu na poštu, pošta to přijme a za 3 dny mi to pošta vrátí, protože já jsem někde třeba na Facebooku napsal, že daroval jsem tam tomu a tomu to a to. A oni poště se to nebude líbit, řekne, my jsme apolitičtí, tak tu máte. Ten člověk, kterému jste to poslal, to nechce. To je trošku divné. To je jedna věc. Takže oni vlastně rozhodujou, ta paní šéfová rozhoduje, kdo tým hasičům může něco dát, přispět, anebo nemůže. Protože prý, jak se vyjádřila, oni jsou apolitičtí. Takže takto nalila toho čistého vína, ale jak by to řekl ten klasik, ono v tom čistém víně ještě něco plave, že jo, předsedo? Když si to tak vezmeme, donesl tam peníze, alebo prostě inicioval to a zařizoval Jarda Foldyna. Došel, domluvil a ona, ta šéfová, prohlásila, že ona si myslela, že to tam Foldyna dává jako Foldyna, jako osoba, jakože on osobně, že on dává ten dar. Ale když to tam přišlo na ten účet, to jste mohli vidět na tom účtu, byl veřejný účet, transparentní, tak tam bylo odesilatel SPD. Takže nebylo tam, že odeslal ten dar finanční Jaroslav Foldyna. Odeslalo to SPD. To ještě pořád nevadilo. Až jak se Okamura projevil na Facebooku, myslím, řekl, že prostě Fialova vláda se stará o Ukrajinu a SPD se radši stará o ty hasiče. Což je pravda, vlastně jenom řekl pravdu, nic jiného. Protože Fialovi je přednější celá Ukrajina, než celá kdekoliv Česká republika. No? Takže řekl pravdu. Jenomže ona, ta paní šéfová, potom až přišla na to, že si tam honí triko politické. Takže když tam byli ty naši pitomci, část z 5 pitomce na té
na tej ich exkurzi se podíva na ohníček s deštničkem, tak to nebylo honení si politického trika. Ne. To tam přišli jenom naslibovat. Aha. Slibem nezarmoutíš, tak oni tam přišli naslibovat, protože je to výhodné. To nebylo honení trika. Akurát, že ta... Já si myslím, že kdyby to tam odvezl, já nevím, Rakušan, což se nemůže stát, ale dejme tomu, že by tam přišel Rakušan do toho spolku a potom by se pochlubil někde, tak to myslím, že by nevadilo. Tady je úplně jasné, že prostě jak je ten spolek apolitický. Protože ona, paní předsedkyně, prostě když tam přijde 50 tisíc, tak je tam jasně, kdo ty peníze odeslal. A nebyl to Foldyna, bylo to SPD. Proč jí to nevadilo? Já myslím, že potom, jak se s tím pochlubil Okamura na Facebooku, tak potom asi někdo tam mohl aj zasáhnout, jak to, že toto, jak to, že tamto, a protože už to není politicky vhodné. Takže tam bych to spíš viděl takto. Kromě toho, co jsem říkal, že paní předsedkyně nemá co diktovat, kdo dává ten dar. Protože ten dar byl určen hasičům. Oni se jen nabídli, že budou těma prostředníkama, tak to mají prostě vzít a dát to těm hasičům. A hotovo. Pak je tam ještě, teď se rozvířila taková ta diskuze kolem té pravčické brány. Ono je to tak, že vlastně tam chce chodit strašně moc turistů, ale musí se tam chodit přes pozemek někoho jiného a ten někdo jiný vybírá od nich prostě, dalo by se říct, mýtné vstup. A teď se najednou zjistilo, už to právě psali na Seznamu, myslím, nebo tam někde, že vlastníkem toho pozemku oni hned je jakýsi Rus. A už to hned vytrubujou do světa. No. Už se hned někdo ze stanu, nějaký, já nevím, jak se jmenuje už, kdo si má ty kokoty pamatovat, někdo ze stanu se vyjádřil, že proti tomu se musí něco udělat, protože to je dojení turistů a už velký humbuk, protože ona to vlastní firma nějaká z Prahy, myslím, ale ten Rus tam měl nějakých 70%, 75% podíl, takže vlastně to vlastní on. Jenomže teď budou mít dilema, protože teď se ukázalo z výpisu katastru, že on už to ten Rus nevlastní, už to vlastní nějaká jiná pracháčka z Ukrajiny. A co teď po těch všech frajerských řečech, jak to dáme dokupy a do pořádku, jak to, co, po to dojení turistů musí skončit a podobně, co uděláte teď s tím? To chcete, snad nechcete tam zabavit majetek, privatizovat, nebo já nevím jak, prostě jí to zabavit z moci státní, ukrajinské té pracháčky nějaké. Hm? To byste udělali? Ukrajince vzít takový majetek? To teď bude těžké. No. A teď ještě je tu jedna rada, ještě máme totiž to, vždycky jsem dával radu naší myslivně Pekarové. Pozor, ale oni jsou tam dvě myslivny.
Proto je toto tak dobře jdete v naší vládě. Oni tam mají těch mysliven víc. No. Teď se ukázala totiž to Richterová zase. A Richterová se vyjadřila, že co, jak se máme starat o ty lesy jako prevence, aby tak těm požárům nepřicházelo. A jedno z těch takových těch preventivních opatření podle naší paní Piatky Richterové, to je, kdo neví, tak to je ta, co vypadá ještě větší debil, jak Pekarová, což už je fakt, to už je fakt extrém. Takže, ta, no, to je jak z té pomocné školy. Takže, ona dala jakože jedna možnost je, jak zabránit těm požárům, jedna z několika možností, že si musíme plnit mezinárodní smlouvy a evropské závazky. Tyjo, to je něco. Tak už víme, proč to chytlo. Bez tak ta naše vláda nějaký ten závazek vůči Evropě, vůči Bruselu něco zanedbali. A to suché, to vysušené dřevo tam všecko. Všecko zežrané tím broukem, tím kůrovcem, co už stačila jen jiskřička malá a hoří to. Všecko, co to tam se nikdo o to nestaral, protože příroda se o to postará, ono by to bylo doteď v pohodě. Ale někde jsme něco zanedbali, nějakou smlouvu, nějaký ten závazek vůči Bruselu, tak to dřevo se nasralo a já vás seru a hned chytnu. A už jak se rozparadilo, tak to chytlo a už to hořelo. Takže musíme plnit veškeré závazky a počítám, že i vůči Americe a podobně. Všecko musíme platit a všechny závazky plnit. Prostě musíme být ty správní hujeři a spat se jim do řití, protože jinak to bude jeden požár za druhým. To vám povdám. Tak. Takže na toto přišla naše druhá myslivna, paní Richterová, a to už je fakt objev. Teď, někde jsem viděl takové videjko, myslím, že pan Koller o tom mluvil, se to zas šíří, o těch F-35kách. Jako, on je k tomu odborník, tak jsem si to vyslechl taky. Takže se přišlo na to, že my jsme se rozhodli, teda to už se myslím za Babiše rozhodlo, že se koupí ty americké F-35ky místo Gripenu. Akorát, že do roku 2030 nás to bude stát všecko kompletně asi tak kolem 7-8 bilionů. Prostě to vyjde několikrát dráž než ty Gripeny. A že prý je to politický nákup. To je jasné, že je to politický nákup. Politický nákup už to byl, když se to dojednávalo, protože musíme tu chcípající kobylu finanční americkou, prostě my musíme zachraňovat zase. Takže budeme kupovat předražené, však to, za to my to zaplatíme. Budeme kupovat to nejdražší, i když to není to nejkvalitnější, ale je to to nejdražší a je to z Ameriky. Jako s těma sirkama, že? Dvoje sirky, které jsou lepší? No jasně, že ty americké. No. Takže asi takové hospodáře máme v našich vládách. Posledních. To se ukazuje pořád. Ono to všecko pomalučku dojde aj na naše potomky a tak. To je jak s tou pravčickou bránou. Kdyby se samozřejmě hned nechopili moci po tém sametovém podvodu,
tam ti zlodeji, všetci ti zmrdí kolem Havla, tá banda nenažraná, chamtivá, co hneď všetko likvidovať a ze všeho hrabať a hrabať ze všech stran. A čím toho bylo míň už na hrabání, tak už se prodávali i takovéto věci. Tam prý to bylo sice v restituci, ale to nevadí. Prostě když i v restituci, tak kurva nebudu pouštět lidi za nějaký takto dojednám. Všecko si umíte dojednat a toto ne. Jakým právem se tam rozhoduje o tom? To je to samé jak na Slovensku, co tam špekulujou, protože tam už taky není z čeho krást, tak špekulujou, už bude vstupné do Tater. Kdo může jaký politik rozhodovat, že dá vstupné do Tater nebo k Pravčické bráně, nebo ta, jo, pokud tam mají náklady, nějaká ta konkrétní část toho, nebo co, dobré. Ale do lokality celé vstupné? Když je to v majetku státu, tak proč tam vybírat vstupné? Protože už je všecko rozkradené, už není z čeho hrabat a je třeba těm lidem táhat ty prachy z peněz z toho, z kapes. No, to je celé. Pokud je to majetek státu, tak se má stát o to starat. A platit to ze státní kasy a netahat peníze z kapes lidí. A na toto pomalučku to bude přicházet. Všecko to už to přichází, už to je přišlo mnohokrát. To, co se rozkradlo, rozprodalo, vytunelovalo, tak na to jenom budeme doplácet všichni my, naše děti, jejich děti a pravnuci a prapravnuci, až nebude vůbec nic, což už skoro není. A až nám potom rozprodají i zem, tak už nebudeme, už se můžeme rozlézt po celém světě a všude nás budou mít jenom za nějaký otravný hmyz a šváby, protože nemáme svoji zem. Je to podobné jak na té Ukrajině. Tam už vlastně Ukrajinci, tam na Václaváku řvou tam za jejich vlast a nevím co. Však oni už ani nemají. Už ta Ukrajina ani není jejich. Všichni víme, jak to bylo. V 2014 už, to je pro houpací koně, v 2014 tam Amerika zrežírovala celý převrat, násilný, krvavý. Celý ten Majdan byl v réžii Ameriky, Soros a CIA a podobně. Narvali tam miliardy a miliardy. A jak už jsem to říkal, takový kapitalista není, kde někde dá dolar a nevrátí se mu aspoň 10. Takže teď to tam, protože je válka, oni to tak chystali na válku, jakože válka je tam, oni to tak chystali, už to bylo plánované už roky, prostě tam musí být válka. Akorát ten Putin jim trošku udělal rozpočet, že nedělá války tak jako Amerika, prostě hr, kobercové bombardování, vyvraždit všecko, děcka a všecky tyto lidi, to je jedno, civilisty, prostě to vyvraždit, tak jak to dělají demokraticky z Washingtonu. On to vyčuráně dělá pomalučku, aby bylo co nejméně těch obětí. S tímto jim trošičku udělá škrt přes rozpočet, ale zas ne až tak moc, protože už to tam, co se to tam všecko dohaduje a jakože se tam teda válčí, tak oni si v tichunku kapitalisti skupujou celou Ukrajinu pomalučku. Takže oni už, Ukrajinci, taky už nemají svoji zem. A proto jim tu Fiala hned tady počítáme, že oni tu všichni zůstanou už natrvalo. Jasně, protože už za chvilku se nebudou mít ani kam vrátit. Ta Ukrajina není jejich pomalu. Počítám, že už třetinu, možná i polovinu už kapitalisti skoupili tam. Teď ve válce je to zalevno. No, podpalit požár a ruce pryč.
To je zajímavé, už som sa na tom kolikrát zasmal. Vždycky, jak o tom píšou, o tých zvierstvech ruských na Ukrajine. To, jak tam píšou, už teda psali, jak si Rusi kradou videá, televize, lednice, pračky a tak a posílají si to domů, že tam znásilňujú ženské a vraždí a tak. Toto je zajímavé, to ať mi ti houpací kone vysvětlí, jak je možné, že ja som toto, přesne tyto věci ja som slyšel už před rokem, před dvěma roky, před třema roky, možná i v roce 2016 som to poprvé slyšel. Přesne toto som slyšel, že toto tam dělají ty náckové. Z toho hrdinského Azova. Že přesně toto tam oni dělali. Takže oni už nemají ani tu fantazii si vymyslet nějaké ty zločiny. Prostě oni dobře věděli, co tam dělali fašisti, tyto nacisti. Azovští hrdinové a podobně, všichni ty stoupenci Zelenského nacistu. Oni to dobře věděli, co se tam všecko dělo. Jenom to prostě pozbírali, všechny ty příběhy a převrátili je. A že teď to mluví, jako že to dělají tam teď Rusové. Ale jak je to možné, že já jsem o tom slyšel už v roce 2016, jak se tam vraždí, jak se tam krade. To mi, ať mi vysvětlí nějaký ten houpací kůň. A jak si to oni posílali poštou, že tam byli na pošte pořád nejakí tí náckové a posílali si to do Kieva a podobne. Jak je to možné, že som toto slyšel? No, no jenomže teď se přichází zase taková nová situácia, protože ona už na Ukrajine už se dosáhlo svého, i když oni počítali asi, že to bude trošku lepší, ale i tak mají tam zisky, protože skoupili celou Ameriku, teda že Ameriku, skoupili celou Ukrajinu. A teď už pomaloučku, možno asi jste si všimli, už se to zas začne přesouvat tam do Srbska. A všímejte si jedné věci, že tam už to, se to tam vaří, Kosovo, Srbsko a tam, už se to tam vaří, už jsou tam jakési ty konflikty, už to tam zase vře, ale nějak se o tom mlčí. Občas nějaká zprávička nebo tak, ale jinak je o tom ticho. A co vám to připomíná? Přesně tu Ukrajinu. Na Ukrajině nacisti zasrany vraždili na Donbase civilní obyvatelstvo 8 let. Ale všichni byli potichu. Až když zasáhne to Rusko, s čím plánovali, toto plánovali, oni to plánovali, prostě rýt do toho Ruska, zabijet tam ty Rusy na tom Donbasu, vraždit je tam, až dokud prostě ten Putin bouchne po stolu a půjde do toho. A teď je to samé zase v tom Kosovu. Už se to tam pomaloučku děje, ale nic moc. Jenomže teď se počítá s tím, že možná asi i tam ten Putin zasáhne. Kdo ví? Možná ho vyprovokujou. A až potom se začne a zas budeme kosovské vlajky vyvěšovat, srbské nebo jaké a budeme zase mávat. A zas nám tu budou sluníčka na náměstí, na Václaváku hulákat. Tentokrát zase srbské sluníčka. No, takže asi takto se to chystá. Takže uvidíme. Ony ty sluníčka tentokrát to budou mít trošku moc ani nedal, jak to mají z Ukrajiny. Ale oni je sem človek v tísni a podobné ty politické organizace,
kteří bych řekl, že to ne, že oni pomáhají lidem v tísni, ale oni pomáhají lidem k tísni. Pomáhají jim do bídy, protože člověk v tísni není nic jiného, jenom jedna politická organizace, placená Sorosem, kteří prostě pomáhají v různých státech dělat tady tyto převraty politické. Rozvracet politiku, rozvracet systém, protože ten systém nehraje do karet Americe. Tak to zkusili na Bělorusku, nepochodili. Putin je vyhnal z Ruska dávno, dobře udělal. Orbán je taky vyhnal, dobře udělal. A kdo je nevyžené, tam to je vždycky smrdí nějakým převratem politickým. Protože Amerika prostě ta jejich cípající kobyla kope a už neví kde, kudy, kam. Takže proto. Zajímavé je, že ta dokonalá americká demokracie krachuje a jen díky pár jejich hajzlům, kteří prostě furt jenom intrigy, kdejaké převraty, kdejaké puče a kdejaké majdany, jenom aby se mohli někde napakovat, někde nakrás, narabovat přes mrtvoly, přes miliony mrtvol nevinných lidí, to jim je uprdele. A jen o toto se starají. A co dělá mezi tím Rusko? Už léta se na to připravuje. Už dlouhé roky skupují třeba zlato ve velkém, v celém světě. Budují, staví se na nohy Rusko. A my už jsme za ním. My už jsme tady, kolikrát vidím, Rusko je 100 let za Opiceva. Ha, se tam ještě podívat, vy hňupy. Tak. To se staví na nohy. Čína, o které si taky myslí, že tam lozí po stromech, podívejte se, pomalu nejsilnější ekonomika. A co bude dál? Teď si představte, že k tomu BRICSu už se tam chce natlačit i Turek. Takže když ještě Turecko se tam přidá a další a už to bude růst, a celá ta G7 půjde akorát tak do žití. I s náma samozřejmě, protože my máme skvělé vlády už 30 let, takže asi tak to bude. Dobře, lidičky, to bude dneska asi tak všecko. Počasí máme jakž takž dobré. Dneska ani nepršelo, tak je to fajn. Snad ani nebude, protože práce je, naštěstí ještě zatím. Takže to už bude, to bude asi všecko dneska. Takže lidi, mějte se krásně, užívejte si ještě zbytku dne, večera. Máme úterý, zítra je středa, tak se to bude lámat už, poledne to bude rachot. Takže se na to dobře vyspěte a však vy víte. Yeah.
dnes máme rakety a v srdcích nás a sílu atomu je k naštvání, že vše Thank you.